helikoptéru jako, jsem viděl. Mač nad tým. No, budu čekat 3 hodiny, vole, než přebiju. To co mu urobilo? To si jak zatočil? Pomej, Krupica, pomej! Vůbec, vůbec, vůbec nevím, že jsem ho zabil. Jak před, na bod? Doprava, doprava! No, před, vole. Ale před, vám Labro, na 288. Labro. Kamu, tak je mrtvý? Já jsem ho zničil! Jak je mrtvý, Labro?